Ono to dělá takovou bublinu. Taky možnost. Ale dobré. Když jsou bubliny, tak potom vznikají divné situace. Ty, to je jasné. Dobré. Dobré, adios. Dobré, gracias. To jsem já. Píču mi to má... Tak jo. Tak toto jako teda nepoberám, no docela. Jako... No jako teda, spytám. Teď jsem skipnul nemocnici, já nebudu dávat, nebudu utíkat. Kam to je 36, 10, 15, tam jde, ještě druhé auto, kokot. Máte právě, nevypovídá. Kokot, to čo je? Těžká 10, 13, kokot, to čo je? Au! Kokot! To jsem jenom já, nestřelaj! No pojď, utěkaj prostě. No já nemůžem. Kuko, neramuj! Krom 60, stále potřebujeme 1032 na probíhající lokátor. On dal mě mýmé pinkage. Jau. Co ty mi tam rozmrdlo, to byla lampa? Jdeme kam. Hore ruky, kurva. Ojojojoj, pan policajt z toho jako hlava nepomože. Dopredu. Dopredu. Dávaj. Dopredu. Čo si stlačil? Čo si kurva stlačil? Čo by si řekl, řekl. Ty pičus, zostan tu. Máš časti, že to nestřelím. Zostan kurva tu. Pokračujeme severně Senora Freeway, orientační bodka. Však vyzerá jakože mlado. Ale já mám triček. Bacha, letadlo, ty triček, letadlo! Ty pičo. Protože ne, nové Volker, jako teda jsem ho trochu zastavu, nebudem ti klamat, jo? Napad. Prečo? Asi nás ramuje. Čo robí? Probrzdí to, ne? Já nevím, čo robí. Prostě mu jeblo. Já nechápem vůbec. Počkej, Sergio. Teraz jsi v klidu? Už nebudeš ujíždět zbytečně, když já chcem vystoupit? Sergio. Ty mě dovezeš až před barák? Dobré, moj. Dobré, tak... Zbytek PD zboru zesměšnil. No, tak, prosím. Oh. To čo bylo? Nevím. Moment. Jeďte, už vám reaguje. Už vám reaguje, Kokko. Kokko, máme když Kokko! Au! Já nemám slov. Po El Rancho Boulevard, směr Hood Maramunda. Momentálně se nachází v industriálních zónách. Kanty 16 taky je status na místě toho shotfireu. Osoba má dva alebo tri gulky. Letiště, nachází se
se na tom letišti pro helikoptéry. Down. Papejolovo, kundu. Stále máme vizuál na jednu kresovou motor, momentálně industriální zóny. Takzvaně osoba downa, no. Severně. Cross? Samozřejmě. Samozřejmě, že máme cross. Máte ho dole, jo? Je tam down. Ty píčo. Momentálně Capitol Boulevard, pokračujeme okolí... Žeraz si odviezol domov, obere chyba sa stala. Nebude sa s ňou stretávať. Veril som ti. Nechápu, čo sa deje s mým internetem. Proste, takí ľudia ako ty sú pre ulicu príťaž a nie prínos. Adios. Adios, amigo. Neexist, aby som volal koho z vás videl tancovať pri tyči vo vanile. My sme neni voľakí skurvení černoši, čo urobia všetko pre peniaze si. A až vás uvidím, že chodíte za voľakým skurveným policajtom alebo voľakou skurvenou policajtkou, keď sa vám povie, že sa to robiť nebude, tak sa máte špatný den nebo co? Dobrý den, ahoj všichni. Čau, čau. Já vás zdravím, doufám, že se máte fanfárově. Čau všichni, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Do Písku. Co? Jiné místečko, šup. Ty vole, čekaj. Jak se máte, já se mám skvěle, doufám, že... Ježišmar... Čože, co bych nepustila mít korka, vole? Já jsem je pobíral. I pičo, a to je. Nizozemky, když tak, jo? Ne, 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 ne. A jsou prostě ty pičo, tady jsou tady. To jsou kočky. Dobré, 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 ok, dobré. Kas, šické, mertve. Si. Neviem, koľko tu už sme v meste? Dlouho. Od septembra. No. Mes dlouho ne. Kas. Dlouho sme. Ja no si ja myslím, ne. Že až... No ale celkovo. I tak ti budem posielať fotky, aby si videl, ako sme, ako ideme a žijeme. Si, však ja vám pošlem, ja som za dva hoďky tam. A toto, že vraj mi varila už babka to tu, paradajkovú polievku. Ja si mám rád nám. Aj sír strúhaný. Počúva, akú? Akú? To mi než... Teraz. Ty koko, tak kam mám ísť ďalej? No otočte to, ne? Počkaj, si tam prejeli medzi nima. Dobre, tak ešte raz pojede tak. Nie, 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 nie. Dobre, toto nečekali. Tu sa otočím druhýkrát cez tieto kúželky. Ty... Nie, nie, cez kúželky nie. Ja mám žiť cez kúželky. Ty kokot. Tak treba, ty sa rač vyjebaný. Dobre, ty kokot, idú po tebe jedno auto. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah. Ty pičo!